Je. Že viděli jste ten flick? Musím tady udělat víc místa, chat. A co je tady ten satelit? To je k ničemu dobrý? To si mě na palici, ale neumřeš. Na péro si to dám, nebo a máš fakt? On má slabou, ale zahodí. Máš tady tu, kam? Jo. Tady tu jsem, tu černou. Zase jebnul o něco, piče. Týme, tady byla dvojka asi. Já jsem viděl, že se to vyplatí mít zaplý na opasku. Ty kurvo, já ji rozbiju. Ty kurvo, piče by mrděná svině, co to bylo? Kolik musím jít na tom EMS-ku? Je tam teď 15. To není EMS-ko, to je teploměr. To je teploměr, vole. Tak nevím, píši tady MMS, nevím, jste. Počkej, já tady položím pípátko. Ty jsi kokos, kurvený, drž. Odejbalo, matiku. Když vlezu do té místnosti, tak jsou 4, 5. Hele, dva. Ten chodbě. Tady je. Teda chodbě, to tady. Aha, tady no. Počkej, tady položím a naseru ho, jo? Já jsem ztratil ty pičo to. Koko, to bylo co? Can you talk to me, please? No, hochu. Can you talk to me? What's your name? Can you talk to me? Tyja, ty kurva. Máme tam vodu, Bioši. No, divný. Hele, tady na té chodbě jsou 3 stupně, Bioši. Tady se něco děje nepěknýho. Chceš vidět kouzlo? Ukaž. Hustý. To zapl ty? Ten vitrák? No, vypadám na to. Kámo, co děláte? Ghost Orby. Co ještě všechno máme? Mrtko. Blbá. Seru na to. Ne, útok. Útok. Do prdele, jdu do roha. Život! Life! Všechno je alright! Moje synty! Někdo umřel. Takže nám chybí už jenom jedna věc, ne? Jo. Jakož to správný Ghost Hunter. Nechám nikomu nic. Zrovna je. Už nemůžu. Čete. Já si ty práčky schovám dolů. No právě, máme jenom ty orby a fingerprinty, ne? Či? Hele, buď to je freezing, anebo dots. Crucifix máme. Nemáme, aha. Já bych si zjistil, co to je, odjel bych, aby to si dědek zahral. Vyhul mi dětku, vole. Pičo. Mrej, nejde tady bordel. Kam on se na mě spavne, ten kokot? Co to bylo? Ty mrtko. Mrtko, hohu. Pane, to je ten zaskám. To jak jsem tady staklej. Hej, jak to že, jak... A jo, já tě vidím jako živýho, já si říkám, že to je nějaký divný. No já tě vidím úplně stejně, no. My jsme mrtví, že jo? Jo, já si myslel, že žiješ, kámo, byl to nějaký bůh dobrý, já jsem kokot. Ne, čum, já jsem tam u závěsu. Já vím, já jsem to právě říkal, ty vole. Ale ví, hej, ten duch je neviditelný, kámo. Není, ne. Strč si tu lahve do prdel. Ty pičo, tak... Že se vyjde ty prdel. Jau. Čum, víš, co je dobrý? Hele, tady je. A jo? Co to je za ducha? On je fakt neviditelný. Viděl jsi ho? Kámo, debile. Že to je novej duch, ne? On je fakt neviditelný. Čum, takhle jim ta kamera bude k hovnu, vole. Mrdám to do pryč, vole. Kámo, ty jak to ovládáš, ty vole, tohle já vůbec nemůžu dělat, no, protože jsem v tom VR-ku, že jo? No, jasně. To je právě toho dost lepší. Já takhle kolikrát jsem, když ta kamera byla někde položená, tak jsem před ní třeba dával hrnky a takové věci. Mrdku. Šun, co se zaducha? Já zapnu tvůj stream, boť jo. Co? Já zapnu tvůj stream a první co vidím, jak ti tam týpek napíše do chatu. Jsi totální hovno. Easy, vole. Čau, hoši. Jinak byl to ten novej duch asi. Strašný nule. Já byl, no. Je novej, že jo? Jo, to je nový, no. Kam to fakt vypadá, jak kdybys byl ten technář na Czech Techu. Hlava metr od toho nepráku a jel jsi prostě svý, vole. Prosím, že tohle z toho můžu hrát. Yes!
Posvěť mi prosím tě. Dobrý, takhle, dobrý. Čekaj, já si sem dám víc kroužku. Tak to ti jebe. Vydrž. Já si myslím, že to bude tady. Ty kráv, to nebylo dobrý. Ani to nebyla. Či to asi netrefím, vole. Tady kokot. Ofix, tupá děvko. Co to tam? Mrtky! Nebudete, ne, přestaňte to spamovat. Idioti tupí. Kámo, já teď nemám žádný kontakt na tom jelku. Prosím, ani piču, zapálte to někdo rychle. To nejde zapálit, nevím. To musí zapálit piču, já nebudu opíkat. Nebo mě tak někdo bejtí třeba, víš, co jdu tam zbytečně. Já jdu s tebou. Pojď se mnou. Pro co jdeš? Pro tvoji mámu, vole. Ale uklidni se, tady nebydlíme. Jde po tobě. Ani piču, že tady je i tohle. Kámo, oh, tak to chcípám. Kámo, ty jsi to neslyšel. Já jsem to slyšel, ale ne tak nahlas, protože to bylo na tebe a ne na mě. Hele, mám ten klíč. A jo, tady taky klíč. Mám no, ho. Tak otevři. Tohle? Otevři ten barák. Jo. Je otevřený. Máme to. Jsme v tom baráku, hoši. Musíme chodit spolu. Kde jsi? VIT. Bona. Neprovokuj ho! To děláš ty? Proč ho provokuješ? Já ho neprovokuju! Ty jsi to zapl nebo? Tímhle ho nasereš! Mrtko. Tímhle ho nasereš těma to. Ale piču ho naseru. No jo, jo, těma hodinama ho nasereš. Děkuji. Máš to za kilo, každej. Kde je tady molo? Potřebuji k molu. Molo je u toho, molo je u baráku. Už to je pod barák, jakoby. Jo. Tak tady to kámo nevypadá, že by tady byl zapalený oheň, ty nebyle. Pičo, jsem vzal ty skurvený klády. Mrtko. A co tady mám dělat, chat? Debile, vole. Ty kurvo. Ne za mnou. Tam je ta kurva, chat vzadu. Nevyskočí to na mě. Vyskočí to na mě nebo ne? Týme, našel jsem ten easter egg, jsem na mole. Bude tam je péro. Co tam bylo? Freezing a co? Jau, mrtky, nehazí to po mně. Dejme tomu, že to bude... Spirit box. Hele, duchové. Jo. To byla bomba jak debil. Jedu domů, pičo. Ty kundo, já jsem si zlomil prst asi. Trefil... Byly ty dvojčata, ty vole. Já jsem to trefil, čet? To byly dvojčata, vole. A já jsem to trefil. Byly ty dvojčata, no. No můžeš. Jo. Ah, tak kam to už dělat nebudu. Jsem tady všechno rozbil teďka úplně. Ah. Máš desku? Pecka. Uklidni se. Proč to lítá? Od kdy ta deska lítá? Proč to zasl ty světla? Čum, koukej se. Taky vidíš, že to lítá? Vidíš, že to lítá nebo ne? Proč jste zasl ty světla? To asi ta kurva. Proč jste zasl ty světla? Čum, držte piču. Donald Clark. Hej, vidíte, že to lítá nebo ne? Donald Clark. Hele, ve sklepě mám dvě. Lítá, že? Nejsem debil. Co bylo? Viděli jste to, že ne? Co bylo? How old are you? What is your name? Taký ghost hunt. Jo, že tady asi bylo dost, ty vole. How old are you? Jo, potřebujem, ne asi. Hej. A počkej, FK. Oh, Oudia kundo. Já jsem to nasprojoval, How old are you?
What is your favorite room? Já jsem to udělal sem, ty vole, kdyby jste vysral nějaký čukl, ty vole, sněžnej. What is your favorite room? Mrtko, blba. No tak to jdu do prdele, kámo. Je. Je, jim se to zavřelo, ten barák. Proč ta kurva se mnou nemluví? Nemáš to nastavený v Windowsu, blbě? No to bys mě asi to, že jo? Čumpat sem, pojď, tak se, pojď se zeptat. No? Tady jo, já ti to sem položím. Zapnu ti to. No? A zeptej se, kolik je. No a co s tím mám dělat, mám to vzít? Ne, normálně se zeptej, how old are you? Do vysílačky? Ne, ne, na ne, tu desku mluv. On nemůže, jeho to neuslyší, jeho to neslyší, jeho to neslyší. Jak to? Protože je debil a neposlechně. Proč to neslyší ani mě tohle? Ty nemusíš zkoušet, Romane, tebe ta hra neuslyší, ty jsme to zkoušeli minule, ty jsi to nenastavili. Hej, počkej, stůj, pojď sem. Je chytrýho, ty vole. A proč to nemluví se mnou, ne? Ta kunda? Tak to mám nerva, že s tebou mluví a se mnou ne. A co to jsou? Where is your favorite room? No, dobrý. Foyer, pičo, cože? Dej to znova. What's your favorite room? Nic jiného zase dělá. Nrs. No a co my potřebujeme teď udělat? Nursery, vole, cože? Nedává smysl? No já jí dám bombu. No, povídej. Doblikla mě tady pět těch. Jdeme v koupitko. Foyer. Někdo mi píše, že foyer je vstupní chodba. Tady někde je jako proti. Zdrej. Otevři. Já umírej. Ona se byla kakadu. Já jsem mám skupu. Dej mi to rychle, všechno. Takže tady, kámo, čum. Tadle chodba, to je. Pokoj za koupelnou píše. Tady to je. Taky pokoj za koupelnou, tady jak jsme teďka by to mělo být. No, tady pokoj za koupelnou. Píšu pokoj za koupelnou, jsme se ptali kde je, nebo kdo má tu favorit rumku. Takže tady ta vstupní hala. Takže máme IMF 5 a co ještě? Tak tohle je asi pokoj za koupelnou, ne? Když to tady píše. Pokoj za koupelnou. Tady to podívej se na to hrubo. Počkej, máme něco jiného kromě IMFka? Oh, pane bože, díky bohu jsem to zachránil se. Haló, někdo doma? Můj útok, ty dementi, srunej. Pičo, ten je ale. Ani piču. Čet, já budu týmový hráč. Fakt se to zabilo. Hej, pičus. To je tohle, to je to, tady to je, ale je to tady tahle sarumka, ale. Can you talk to me? Donald Clark. Tahle sarumka, to je, kde svítím. Ani piču. Moc tady vždycky přijde. Jo, no, ne, ta, ale on tady byl vždycky, ale jako to je jedno odkud, on může být kdekoliv. Může být i ve sklepě klidně teďka, že jo? No ale oni oba dva mě píšou, že to je tahle starunka. Fakt? Jo, hele, tady je stopa, je tu stopa v tom. Nice, píš fingerprinty, to? Máme fingerprinty. Dělej. No tak tam pojď. Can you talk to me? Ještě jedno potřebujem. Co tam mám dát? Fingerprints, otisky. Are you here? You friendly? Ale zajímavý. Jaká stopa? Však on používal tu, ne? Většinu na fingerprinty používal, ne? Čau! Vítej mezi náma. Měl fingerprinty nebo ne? Mezi náma. Ne? Aha. A co tam měl? A ta jsou se nepočítá jako fingerprinty. Cože se? Ta jsou se nepočítá jako fingerprinty. Boťo. Já jsem myslel, že našel fingerprinty. Jo, Boťo, no. Aha. Vyhul mě péro, Steve, botvené kakadu. Ten sprej má větší IQ než ty tříbradatá svíně.
myself, hope you're doing well.